obyčejná vesnice. Tohle bylo hodně zlé. Po 26 letech u policie první taková věc. Se proměnila v rajón sériového vraha. Našli je ráno, rozsekané sekerou v ratolišti krve. Napínavý dokumentární film. Byl to šílený pohled. Média tomu říkala vesnice smrti. Netvor mezi námi. V sobotu ve 20:25 na CS Mystery.